Násobení číslem 10, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme čtyři košíky. Do každého košíku dáme 10 preclíků. Kolik preclíků potřebujeme, pustíme se do doplňování zápisu. Počet košíků 4 vidím to i tady na znázornění. Preclíků v jednom košíku. Do každého košíku dám 10 preclíků. Takže přátelé, než já narovnám všechny preclíky, vymyslete a vypočítejte a připravte mi odpověď. Tak já jdu rovnat. Nejdu rovnat. Tak, už to jde. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9, no tak, 9, 10. No, ani se tam nejdají pořádně spočítat, tak ještě. A víte co? Já napíšu tady, že jich je 10, tady jich napíšu 10, takhle napíšu 10, takhle napíšu 10. Deď byste se nedočkali, než já bych to tam narovnal. Takže výpočet 4 košíky. O deseti kusech preclíků rovná se 40. Tak, kolik preclíků potřebujeme? Potřebujeme 40 preclíků. Velké P na začátku věty. bu je. Potřebujeme. potřebujeme 40 preclíků. Pre -lí jaké i? měkké, není ve výjmenovaných slovech. Preclíků. ků. Dlouhé u na konci slova s kroužkem. Tečka na konci věty. Já se omlouvám za to znázornění. To byste se nedočkali. Tak jsem tam napsal místo těch preclíků desítky. Nevadí? Nevadí. Takže Zapsáno, vypočítáno, kolik preclíků potřebujeme. Potřebujeme 40 preclíků. Pro jistotu vždycky po sobě všechno přečtěte.